Krásný den, milí diváci. Dnes si budu povídat s Kateřinou Narvovou o tom, jaké jsou energie v aktuální situaci. A já tady rovnou teda vítám Katku. Ahoj, Katko. Ahoj, Veru, a zdravím všechny diváky. Tak já doufám, že jsem to tak nějak v kostce uvedla, tak to o čem ty si chceš dneska povídat. A jsi tady dneska u nás na příznacích poprvé. Tak můžu tě poprosit, jestli by ses našim divákům mohla trošku představit, co děláš, čím se zabýváš? Tak já bych o sobě řekla, že jsem duší umělkyně prostě a inspirátorka a mám potřebu tvořit. Jsem tvůrce a mám ráda malbu, kresbu, jo, prostě výtvarně se vyjadřovat, to sebevyjádření, ale do toho i píšu. Teď jsem napsala knížku Pegasové, což je taková dětská fantazie pro děti i pro dospělí a to jsem i sama ilustrovala, takže mám ráda prostě kreativitu po všech stránkách, fakt to sebevyjadřování a i ráda třeba hraju na piano a na kytaru a zpívám, ráda jezdím na koni, ráda si užívám života, ráda zjišťuju, kdo jsem a ráda to žiju. Ale hlavně prostě ta tvorba, no. A tvorba a sdílení s lidma a inspirování lidí. To je pro mě prostě, to jsou takový základní pilíře mýho života. To je přesně i to, proč my jsme si tě všimli, Kateřino, protože ty jsi sdílala na YouTube velice krásné inspirativní video právě že o těch aktuálních energiích. A o tom bych si právě s tebou dneska chtěla popovídat, protože jsem si právě říkala, že by to stálo za to pozdílet to i s našimi diváky. Tak já si možná tak ještě na začátek zeptám, jak ty se teďka cítíš v aktuálních energiích a jak je vlastně vnímáš? No, pro mě to je docela náročný období, musím říct, a myslím si, že pro hodně z nás, jo, je to, já vím, že to říká asi každý, ale prostě ono to tak je, takže to tak jako i za mě musím říct, je to fakt transformační, je to obrovsky silný a je to pro mě náročný, jo. Je to pro mě náročný osobně, protože opravdu čistím, propouštím všechno možné starý nánosy individuálně, ale zároveň, protože jsem hodně citlivá, tak cítím i to, co se děje na té globální úrovni, což je fakt docela šílenost. Prostě přituhuje, temnota prostě pořád jako utahuje a takový ten opasek, tu oprátku, takže je to fakt náročný, ale zároveň se fakt blízká na lepší zítřky. Já to cítím a myslím, že nejsem sama. Myslím, že i ty a další lidi to cítíme prostě. Ale pořád probíhá taková ta nejhutnější, nejtemnější transformační část fáze. A jako mám, možná řeknu bohužel, ale to je jako těžko říct, že bohužel, bohudík, ale pořád mám pocit, že to ještě bude nějakou dobu pokračovat. A já jsem ve svých předchozích videích říkala, že už třeba minulý rok, že jsem měla pocit a věřila jsem, že ten průlom nastane už minulý rok 2022, že se to citelně zlepší, ale prostě k tomu nedošlo, celý se to pořád zpomaluje, ta setrvačnost ve hmotě je prostě neskutečná, pomalejší, než jsme si kdokoliv z nás mysleli, takže je to pomalý, ale jde to pomalu, ale jistě věřím. Samozřejmě i já jsem tam, mám pocit úplně, ježišmarja, jako to je tak pomalý, jsem tam si říkám, jestli se to vůbec zadaří, protože ty různé informace i negativní, jo, z mainstreamu samozřejmě to jako ani nevnímám, byť jako vím trošičku, jako co se tam říká, že jo, víme, ale i z té alternativní scény, jo, sem přichází a bombardují nás a jako by to člověka úplně tak nahlodává, rozleptává, jo, takže má jsem tam pocit, že prostě se to nemůže povíst, ale stejně celkově věřím, že se to povede, že jsme na té správné cestě. Takže to cítím dobře, celkově dobře, byť je to náročný. Hele, cítíš to naprosto dobře, protože já mám velice podobné pocity, ale možná ještě tam jsem v tom víc jakoby pozitivnější, protože já si myslím, že to je hodně o tom, čemu my věnujeme tu pozornost. Protože já se třeba nesoustředím na žádné jako negativní věci v novinách nebo prostě co se tady ve společnosti jako děje. Neříkám, že to ignoruju, že o tom nevím, ale prostě jako já mám tolik práce jako s tvořením svého vlastního světa, že nemám ani na to prostor, ani tu pozornost jako věnovat ji nějakým negativním věcem. Ale to je o rozhodnutí každého z nás, čemu budeme věnovat tu pozornost. Veru, říkáš to úplně geniálně a tohle to bude jedno z klíčových věcí, jako jedno z klíčových takových poselství, co chci právě říct lidem a co akcentovat, jo? Že tady se totiž hraje o naši pozornost, to si právě musíme uvědomit. A je zásadní, kam my tu pozornost dáváme.
A tady bych chtěla právě tak jakoby vybalancovat dva takové přístupy a chtěla bych to zkusit jako i nabídnout jako divákům, jestli by to bude třeba inspirovat nebo jestli si z toho něco vezmou. Cokoliv já tady říkám, to je všechno jenom nabídka, jenom inspirace, vůbec nikomu nic nenutím, jo? Jenom říkám, jak to mám já a jak mně to přijde nejlepší a snažím se jakoby vybalancovávat všechny možné takové jakoby modely reality a přístupy, jo, k realitě. Takže a tady ty dva modely, které já chci zkusit vybalancovat a skloubit, jsou ty, že na jednu stranu je přesně Veru zásadní dávat pozornost, stáčet jí z toho vnějšího dění pořád k sobě, pořád k sobě, pořád si to uvědomovat, protože ta vnější užvaná lunaparková realita nám pořád tu pozornost strhává. To nemusí být mainstream, ale může to být cokoliv jiného, může to být příspěvky na Facebooku, alternativní zdroje zprávy, úplně cokoliv, jo. Protože zdaleka ne všechno, co v alternativě se nabízí nám jako divákům nebo lidem, tak zdaleka ne všechno je pozitivní. Tam jsou nenápadné takové pastičky, takové nitečky té temnoty. A jsou tam jako opravdu na nás připravené pastičky, aby jsme se zase chytli do té temnoty, aby jsme se do toho zase zamotali. Takže to je právě jedna věc, jakoby jak pracovat s tou svojí pozorností a nevěnovat tomu vnějšímu dění tolik té pozornosti. Jenže zároveň to vybalancovat tak, aby jsme nedělali, že se nic neděje a jakoby nestrkali hlavy do písku a nebyli pasivní. Jo? To je taky podle mě jakoby problém. Takže teďka bych to možná takhle jenom shrnula, jestli k tomu teda nechceš něco dodat? No, já bych k tomu dodala takový osobní příběh z mého života. Kdy vlastně já mám kolem sebe spoustu úžasných lidí, kteří to určitě myslí dobře a jednu dobu se mi stávalo, že mi neustále pořád někdo posílal nějaké články o očkování, o tom, jak to je prostě s tím covidem, všechno jako jasný, jaký je to podvod a pořád jako v dobré vůli mi poslali tyhle si články. No. Já teda nejenom to, že teda nemám často číst, jo, ale už mě to potom začalo jakoby, neže obtěžovat, ale říkala jsem si, musím si nastavit hranice. Tak jsem těmhle lidem prostě, a jeden z těch lidí byla i moje teta prostě z mojí rodiny, tak jsem prostě jim slušně napsala, že jako svoji pozornost chci věnovat prostě jiným věcem. Že ano, že tohle se už spousta lidí ví a že já to nepotřebuju pořád dokola studovat. A že naopak prostě mám nějaký záměr, mám nějakou vizi a zatím já si chci jít, tomu chci dávat tu energii a pozornost. A že jako pardon, já vím, že to myslíte dobře, ale neposílejte mi to, protože za prvé já to nečtu a za druhé tomu nechci věnovat tu pozornost. Neříkám, že to není pravda, ale prostě jako já jsem tady ten tvůrce a já se rozhodnu, čemu dám tu pozornost. No, pak teda někteří se urazili, jako jo, což to bylo takové jako zvláštní. Ale jako prostě my jsme tady zodpovědní za to, co si budeme pouštět do té svojí vlastní reality a to, co budeme posilovat tou svojí pozorností, tak jenom to jsem chtěla jako dodat. Jo, to je úplně přesný. Úplně mi mluvíš z duše. A já jsem chtěla shrnout to, že na jedné straně je právě ten přístup, jako chci teďka poukázat na dva špatný extrémy. Jo? Jeden extrém je přesně ten přístup takových, řekněme, těch mas, jo? Takový tý společnosti lidí, kteří nejsou úplně ještě probuzený, kteří jsou spíš materialisticky založený a tak. A beru to úplně schematicky, principiálně, vím, že všude jsou výjimky, všechno, ale prostě dejme to takhle, to je ten jeden extrém, kdy oni se o nic nezajímají, zavírají oči před vším a jim v podstatě v tom tak nějak dobře, protože tady to je další téma, jo, možná to jenom teďka zmíním, pak se k tomu můžeme vrátit, téma zodpovědnosti. Dle ty lidi odkládají svoji zodpovědnost, vkládají zodpovědnost za svůj život a za sebe, někam do cizích rukou, jo. Oni chtějí, aby někdo jim říkal, co je dobře a špatně. A takže automaticky jsou potom jako závislí. Oni tím, že odloží svou odpovědnost, tak nemají ani svou svobodu. Prostě to všechno dají těm autoritám, což je absolutně blbě. Takže toto je jedna skupina, to je jeden extrém, kdy ty lidi se vůbec nezajímají o nic a fakt nechtějí vědět, jo? I když jim ty řekneš, hele, nechci se podívat na něco jiného, nebo to tak mají, ne, to je blbost, a tak prostě víme, jo. Takže to je ta jeden extrém jako právě, že dělají jakoby nic a druhý extrém, to je to, co jsi říkala ty přesně, jo, že jako my, kdož jsme už na té cestě toho probuzení se, práce na sobě, zvědomování, jo, a tak dále, prostě vědomější a vědomí lidi, tak my zase na nás je připravená ta past tady toho, že prostě příliš potom věnujeme pozornost tomu negativnímu
a jsme přesně i bombardováni našimi blízkými a sociálníma sítěma a tak. A tam chci právě varovat, a ty jsi to řekla přesně skvěle, varovat, aby jsme tomu nedávali přílišnou tu pozornost. Tam je zásadní vědět, co se děje, takže nejde přeskočit ten první krok, aby člověk se probudil opravdu skoro do té noční můry toho, co se tady děje, protože opravdu ty temný, ale ty tady to všechno, je to strašný, je to hnusný, ale podle mě je důležitý to vědět, poznat svého nepřítele, rozklíčovat to, protože teprve, když my ho poznáme, do určité míry, každý to má jinak právě, že? Musíme si pořád každý hlídat, aby jsme se do toho příliš nepropadli, aby nás to už nepohltilo. Ale do velké míry, tak jak potřebuju poznat nepřítele, rozklíčovat ho, tím pádem budu umět rozlišovat dobro od zla sama za sebe, nikdo mi to nebude muset diktovat, nebudu muset vůbec na někoho vně spolíhat, jenom sama na sebe, na svůj rozum a hlavně na svoje srdce a na svou intuici, ale klidně jakoby kombinaci, jo? Informace a intuice. A takže tady to prostě nerozpliznout se v tom a pořád si to hlídat, protože potom zase temnota by nás dostala. Protože přesně hrozně moc lidí, kdo jsou na cestě, na té duchovní, tak potom se zaseknou v tomhle. V tady tom, jo, ten temný elity, Matrix a co se děje dětem a nebudu nic toho, prostě víme, jo. Důležitý to vědět, ale pak už jde dál. Jo? Musíme projít podle mě tady tou fází, každý do určitý míry a potom jít dál. No. Takže tady to bych právě chtěla tak nějak vybalancovat. Říct tady to lidem, že je důležitý to vědět. Nedělat, že to není, ale potom už se fakt zase věnovat sobě, stočit tu pozornost k sobě, pracovat na sobě a kultivovat svoji temnotu. To bude jedno ze základních témat našeho povídání dneska. K tomu se chci ještě vrátit. Kateřino, a můžu ještě takhle na začátek se tě zeptat, hodně používáš to slovo temnota. Co pod tím slovem ty vnímáš? Aha, to je skvělá otázka a je to skvělé, narážíš na jednu věc, že ta temnota pro mě obsahuje jakoby vícero definic nebo vícero aspektů, protože já to používám i jako temnota jakožto zlo, ale ta se v tom nevyčerpává, jo? Protože to je jedno použití, jo? Jakože zlu říkám temnota, temno elitáři a tohleto, ale zároveň temnota je i jenom jeden ze dvou principů, řekněme yin-yang, jo? Prostě temno, tma a světlo a v tom případě, ještě když je skultivovaná, tak je to absolutně neutrální, skvělý princip, který je absolutně potřeba. Je perfektní, že jsme to teďka tady tomu dovedla, protože jsem lidem chtěla říct taky. Ať si uvědomíme, že když se pracuje s tou temnotou a kultivuje se jako vnitřní temnota, tak je to potřeba. Protože kdyby my jsme v sobě neměli nic takovýhleho, tak se tady fakt rozplyzneme, roztajeme ve světle a co? A nebudeme dělat vůbec nic. Jo? To chce jakoby tu dynamiku. Je tam prostě pořád vybalancovávat ten yin-yang, tu tmu a světlo v sobě, ale tam jde o to kultivovat, což o tom chci potom mluvit později. Ale chtěla jsem říct, že ta temnota, jo, že to může být bráno i jako, jenom jako říkám, jako tma, jako že třeba ne, jo, jakoby, jakože ano, ne, jo, takhle ty páry, jo, nebo den a noc, jo, a tak dále. A jako my nemůžeme žít třeba, kdyby bylo jenom slunce, jo, bez noci a my jsme nemohli spát. Nebo nemůžeme všemu říkat jenom ano, jo, tam je důležitý říct ne. A tam je geniální to, jakoby umět používat ty principy, jo, když mám říct ano, říct to, když ne, tak ne. A nevystačím si jenom s ano. Takže jako tohle to je skvělé, že ses mě na to zeptala, to jsem chtěla taky říct, no, zdůraznit to. No a jak se bránit té temnotě, která přichází zvenčí? Aha, a to už se pomalinku dostáváme k tomu, co je vlastně pointa toho mýho povídání. Důležitý je podle mě si uvědomit, že když my rozklíčujeme tu svoji vlastní temnotu, budeme si ji všímat a budeme s ní pracovat a opravdu ji kultivovat, prosvětlovat, propouštět, ale to nemusí být jenom prosvětlovat, ale opravdu kultivovat, to znamená jakoby ji prozářit svým vědomím a jakoby ji přijmout. To je tomu, já říkám, jakoby ta kultivace. Přijmout to a umět s ní pracovat, umět s ní nacházet, zacházet tak, aby to bylo to akorát, jak jsem říkala předtím. Jo? A když my se takhle prosvětlíme a skultivujeme, tak potom ta vnější temnota, která na nás doráží skrze systém, vládu, i negativní lidi, bytosti, cokoliv, ona nebude mít jakoby
ty rezonanční prvky v nás, protože všechno funguje, jak víme, jeden z vesmírných základních zákonů, zákon rezonance a přitažlivosti. Takže když my budeme mít ty temnoty v sobě, aspoň ne ty neskultivovaný, ty hrubý, která nám háže klacky pod nohy, která přitahuje to negativní, absolutně to, co nám škodí, a škodliví lidi negativní do našich životů. Když my to budeme mít zpracovaný, tak potom samozřejmě ta vnější temnota na nás nebude moc, jo. A nejenom to. Zároveň temnota se bojí světla. Takže když my budeme prosvětlení a budeme vědět, kdo jsme, a budeme zářit tady tím vědomím sebe sama a tou svojí silou, kterou my si vlastní sílu si vezmeme zpátky skrze tady tu kultivaci, skrze to propátrání těch nejhlubších našich zákoutí, těch nejtemnějších, nejprolezlejších něčím. Když my to tam prosvítíme a pročistíme, tak to tam bude krásně uklizený, čistěnký, vonavý, jo, prostě světelný. No a ta temnota okolní, ta nás nebude vidět v podstatě. Protože ta rezonance tam nebude, ona nás nebude vnímat, ona nás nebude moc. Ale když budeme mít v sobě, když budeme prolezlí nějakýma těma věcičkama, který máme nespracovaný, tak ona bude vědět, a to myslím jako ta temnota, to zlo, ono může konat skrz cokoliv, skrz bytosti astrální, skrz lidi, skrz situace, zvířata, úplně cokoliv. Skrz nějaký, já nevím, třeba i, že se stane nějaký úraz, prostě cokoliv. Jo? Takže ona tam nebude mít ty vlásečnice na nás. Takže prostě opravdu proto je tak zásadní na sobě pořád pracovat a pročišťovat se. Já vím, že jako to říká skoro každý, už si každý říkal, ježišmarja, zase ta práce na sobě, jenže ono to je opravdu základ. Opravdu, ono to není kliše, ale je to úplně základní princip opravdu, jak nastolit nějakou rovnováhu a radost v životě a prostě úspěch a tak dále. Takže tohleto je na tom jako geniální. Takže to je tou prací na sobě. My právě už tím můžeme tu temnotu vnější, teďka myslím, a systém a tohleto jakoby zdolávat. Nebo tím můžeme vítězit. Protože když zvítězíme sami nad sebou, to je zase mikrokosmos, makrokosmos, jak v malém, tak ve velkém. Když zvítězíme sami nad sebou, čímž myslím zase tu kultivaci a tak, tak to budeme zrcadlit právě do světa, do vesmíru, do kolektivního vědomí. Takže to kolektivní vědomí je takový oceán, čítající miliardy, miliard kapiček, jo, prostě v našem případě 8 miliard, že jo, vědomí dílčích lidí. A když ta jedna kapička se prosvětlí, další, když se budou prosvětlovat tisíce, miliony těch kapiček, tak se to celý potom kvantově zhoupne, přehoupne do větší světelnosti. To se teďka už děje a děje se to víc a víc právě, že? Takže to je nádherný. A když jsem o toho, tak bych ještě chtěla říct takovou nádhernou svoji vizi, kterou jsem říkala opakovaně, že mívám takový úplně vědomý vnitřní vidění toho, jak se fakt rozsvěcují ty lidi po těch fakt statisících, milionech po celém světě a jak opravdu jsou to jako majáky, který každý září a každý se vysílá to světlo a to se propojuje úplně jako taková sítnice, pavučina světelná. Je to nádherný a to sílí, protože to se nesčítá, to se násobí. To si uvědomme, když se budeme spojovat, což je další zásadní věc, propojovat se a podporovat jako mezi lidma, kteří jsou na stejné vlně, tak se to násobí, ne sčítá. A to potom je opravdu, jak geometrickou řadou se to prostě posiluje, zesiluje a je to fakt jako sněhová koule, která se stále víc nabaluje. Sněhová koule světla, zní to trošku jako srandovně, ale je to nádherný podle mě prostě, protože už je to rozjetý, už se to valí a úplně to nabírá tu rychlost. To světlo sílí. Vím, že to možná sní paradoxně k tomu, nebo kontrastně, že jsem říkala, že temnota teďka úplně jakoby řádí a jako je úplně na výši, jenže zároveň právě v rámci zase toho zákona vyrovnávání cítím, že sílí na pozadí to světlo. Ale to světlo proniká blíž k nám jako. Skrz právě, my jako kdyby jsme byli tady ve středu, okolo nás ta temnota, a to světlo jakoby zvnějšku a zároveň zvnitra, z našich niter, sílí a proráží to prostě. Takže to je ta vize. Chceš tomu něco říct, abych takhle... Já jsem jenom si tak vzpomněla, že když třeba děláme Om Shantingi, což je taková meditační technika, kdy společně sedíme třeba 20-30 lidí v kruhu a zpíváme Om, tak přesně takhle já to vidím tím vnitřním zrakem, jak se každý z nás rozsvěcuje a vytváříme úplně takové jako tunely toho světla. Jako to je úžasné. Takže jako určitě jako děje se to nejenom takhle individuálně a přesně tak, jak jsi to popsala. Tak nádherný. Dál. Jo,
Tak k tomu ještě bych chtěla říct, že právě, že když už víme, co se děje a tak dále, jak jsem to říkala na začátku, už to máme trochu propátraný, a tak je důležitý se, myslím, ten vnější svět a to, co se děje, to dění, tak se je důležitý vrátit do toho svého nitra a právě, že si tvořit to, co jsi přesně říkala ty, tu vlastní, jakoby, já to nazvu nějakou bublinu světla, kde já prostě tvořím to, abych já byla co nejšťastnější, nejspokojenější, nejnaplněnější a tak dále, ale zároveň tam je důležitý jako vědět, že aby tam byla taková jakoby korelace nebo spojitost mezi tím, že když já, jakoby, abych já to, co je moje nejvyšší dobro, tak abych tvořila to, co je zároveň nejvyšší dobro pro všechny ostatní, aby to prostě bylo ve spojitosti. Aby moje nejvyšší dobro nebo moje dobro nebylo na úkor někoho jiného, jiných lidí nebo celý matky země. My to víme, ale jenom to chci právě zdůraznit, že je zásadní pořád cítit, aby to bylo to nejvyšší dobro pro mě, nezapomínat na sebe, jo, pro mě to je základ, ale druhý pořád základ je, aby to bylo co možná nejlepší i pro všechny, jo, a to je jedna věc, takže a to právě, to je takový ten klíč k tomu, jak v tady té opravdu dramatický, těžký době si udržet opravdu tu spokojenost a klid a fakt z toho nezešílet, tak pořád dávat tu pozornost sobě a tvořit si v té své bublině to nejlepší pro mě, ale i zároveň pro ostatní, jakoby jestli to dává smysl. A nejlépe třeba tvorbu, jo? Něco dělat, co mě naplňuje a zároveň to těší druhý, nebo nějaká aktivita, no. No, to děláš přesně ty, že jo? Ty, když tvoříš, tak tím vlastně dáváš do světa právě tu krásu. A potom rozsvěcíš další lidi. Rozsvěcuješ sebe, ale i ostatní. Je to ten souladu. Nádherný. Přesně to si vnímám. Mě tam, Kateřino, přichází taková otázka, ještě jak jsi mluvila o té kultivaci té temnoty. Tak no. Když tedy člověk v sobě najde nějaké prostě třeba místo nebo nějakou vlastnost třeba temnou, nebo já nevím, jestli to nazývám správně, jestli to myslíš tímhle způsobem, ale každopádně, když teda v sobě něco takového najde, tak jakým způsobem to má tedy kultivovat? Jako, máš nějaký praktický tip? Mám, no. Děkuji za tady tu otázku. Tam já, to, co je praktického, co dělám vyloženě já, to řeknu za chvilinku, ale obecně ten princip je, obecně pro všechny, pro nás všechny, podle mě platí to primárně, jakoby opravdu si to zvědomit, jo. On to zase zní možná jako ta fráze, ale opravdu, jakoby si to úplně uvědomit plně celou svojí bytostí, co to je a jakoby pracovat na tom přijetí. A to přijetí je právě to je to těžší ještě. Hodně lidí se to ani neumí teda přiznat, jo, ale myslím, že my, když na sobě už pracujeme, to už docela často relativně nějak umíme, ale potom co s tím, že jo, to je druhá věc. Ale takže první věc je prostě si to opravdu přiznat a jakoby to tam propátrat a jakoby přijmout to, opravdu pracovat na tom, abych to přijala, abych sama sebe přijala a milovala s tím vším, co tam je to negativní, co na sobě nemám ráda. A to se lehce řekne, ale jako hůř dělá, že jo. A teďka to praktické, co já jsem třeba dělala, teďka to dělám míň, ale opravdu se mi to hodně osvědčilo. Já to dělám tvůrčím procesem, to kultivuju a transformuju právě. A tady mám nějaký 2-3 příklady asi, principálně zase obecně. Já jsem měla před pár lety výstavu svého výtvarna, jo, obrazy, prostě kresby, malby a měla jsem tam takovou sekci černobílejch kreseb. Fakt takových trošku až morbidních, jo. Hodně lidí, když je vidělo, tak říkali, to jsou jako depkařské věci a tak. A na jednu stranu jsou. A na druhou stranu já v tom vidím třeba až takový humor, jo. Nebo jako je v tom, není v tom jenom ta temnota. A pro mě je v tom úplně nádherný jakoby vysvobození a svoboda a radost skrz proces právě té transformace, jo. Té temnoty, která byla ve mně. Takže já jsem se cítila třeba blbě, začala jsem kreslit nějakou bytost úplně hnusnou, prostě, která vyjadřovala tady ten pocit, jo, anebo i samu sebe, nějak hroznou, jakoby, jo, jakoby moje podoba v té hrozný náladě, jo, právě, to je hodně silný. No a jak jsem to začala kreslit, jo, třeba tuškou nebo propiskou, tak najednou mě to úplně, najednou jsem nasedla na tu tvůrčí vlnu a najednou ta tvůrčí vlna, která je vlnou energie, už nerozlišovala, jestli to je negativní nebo pozitivní. Najednou to byla energie a já jsem tvořila a když jsem tu ten černobílý obrázek vytvořila, tak jsem se cítila tak šťastná na světě. To sebepřitakání nejzazší úplně, když jsem viděla ten výtvor a
to, co bylo vevnitř, zaseklý, zatvrdlý, se tím pádem dostalo vně mě, jakoby objektivně vně mě. Ne, už to nebylo subjektivní, bylo to už mimo mě. A ještě z toho vzniklo právě jako obrázek, který, když jsem ukazovala lidem a mluvila o tom, právě jak jsem procházela tou depkou, a kterou jsem transformovala, tak lidi byli nadšený normálně. Úplně to bylo pro ně strhující a říkali mě, že tady to bylo jedno z takových jako nejsilnějších zážitků z té výstavy právě, že když jsem mluvila o tady těch tvůrčích procesech, to je možná jakoby princip arteterapie právě, kdy opravdu člověk nějaký hnusný pocity, ať už je to fakt nasranost, nenávist nebo prostě strašný smutek, splín, když to dá ven ze sebe takhle jakoby nějakým tvůrčím procesem. A dost často třeba bych lidem doporučila i se z toho vykřičet nebo nějak vytančit. To je druhá věc, nebo to vykřičení taky, to taky jako někdy dělávám. A potom to vytančení, jo. Já jsem chodívala na výrazový tanec, kde jsme prostě s lidma řádili různě a opravdu tam šlo o to ukázat všechno, co má člověk v sobě, což je opravdu té nejvyšší jako výzva, protože když se člověk cítí blbě a chce dělat nějaký hnusný pohyby a ještě to dělat před ostatními, když se stydí skoro sám před sebou, víš co, jako jo. Ale to je to nejvíc osvobozující. Když si člověk dovolí být sám sebou ještě před ostatníma. To je jedno z mých základních témat. Na tom hodně pracuji. Tady to prostě ta absolutní autenticita a upřímnost a originalita. Opravdu žít svoji sílu, žít sebe. K tomu já směřuju a v tom chci inspirovat lidi. Vůbec jako to nemám ještě jako nějak naplnění 100% a tak dále. Jsem pořád v tom procesu, ale je to lepší a lepší. Já mám ze sebe radost, mám ze sebe dobrý pocit, protože vím, že už jsem toho tolik odbourala, tolik těch bloků a těch záseků a vnitřních stažení jsem tak rozpustila. A hodně právě i skrz ten tanec, opravdu to moc doporučuju. Opravdu začněte třeba fakt sami, jo, úplně si řádit, válet se klidně, jo, prostě cokoliv. Cokoliv cítíte. A uvidíte, jak vás to osvobodí, jako. Takže tohle to je taky, to jsou geniální podle mě metody, jak opravdu tohle to všechno ze sebe dostat a právě to zpracovat, jo. A pak mám ještě jeden příklad, ale jestli nechceš k tomu něco říct? Jenom to, že já také hodně tancuju, právě, že my tomu zase s našimi ženami v ženském kruhu, který teďka děláme vlastně každý týden, dvakrát do týdne 30 minut, tancujeme přes Zoom, perfektní. To se člověk tak odreaguje a právě, že my takhle tancujeme, tomu se říká spontánní tanec, neboli intuitivní, prostě, ať to každý nazve, jak chce. Ale třeba, když mám někdy prostě nějaký tlak v těle nebo něco, tak normálně já to tak vytancuju, vyskáču, prostě jako neřeším nic, jo, jestli se někdo dívá nebo co, ale prostě jako jde to ven tím tancem, tím pohybem a opravdu jako pak se rozproudí tak ta radost a kreativita. Opravdu každému doporučuji a kdo by se k nám chtěl přidat, tak máme i na Facebooku skupinu, jmenuje se to Tančíme, malujeme a myslím, žijeme, nebo něco v tom smyslu, není to moje skupina, ale prostě, když tak na mým profilu Veru Gita, tak tam já to hodně sdílím, takže i ty se můžeš samozřejmě přidat, takže jako tancování 30 minut, dvakrát týdně, perfektní na rozproudění a odstranění bloku. Fakt skvělý. A já to přesně zvažuju. Já teďka právě mám ještě trochu jiný projekty, nějaký ještě potřebuju dovršit, protože teďka budeme dělat ještě besedu o těch mých Pegasech, jako v knihovně, to potom třeba řekneme na závěr, ale takže teďka potřebuju investovat energii ještě někam jinam, ale úplně se na to chystám. Chystám se na to a chci se k vám přidat, protože mi přijde geniální, že to někdo dělá. Takže fakt skvělý, Veru. A hlavně dělá to moje učitelka, která jako dlouhodobě se těm tancům věnuje. Ona je terapeutka a ona právě, že dříve nás, když bydlela ještě v Praze, tak nás prováděla třeba setkáním s vnitřním mužem, vnitřní ženou a tam právě jakoby i s těmi archetypy člověk tancuje. A to se mi na tom hodně líbí, že se krásně právě, že sladíš sama se sebou. Hele, takže to je geniální. A mě to ještě přivádí, jestli teda už můžu, pro mě jsem skočila do řeči. A ještě jsem chtěla dodat, přesně jak jsi teďka zmínila ty archetypy, jo? Tak ještě takový konkrétní příklad tady té transformace temnoty. Já vím, že ono to zní možná temně, ale já se toho nebojím, protože víš co, mě ještě teďka jenom takový jakoby, k tomu takový úvod jenom chci říct, nebo odbočka, že hrozně moc lidí na duchovní scéně, nebo jak to nazvat, je takový jako hrozně sluníčkářský, jo? Jako, že prostě, že nechtějí mluvit o něčem temným a tak dále, ale já se toho právě nebojím a právě cítím, že v tom je ta moje síla a síla nás všech v
tom temném, v tom takovém tom podhoubí, v tom bahínku, v té zemi, v těch kořenech, kde to všechno roste v té tmě, víš co, a třeba to tam je nějaký, já nevím, jakýkoliv, ale z toho potom raší to nádherný. Třeba ten strom nádherný, který má potom tu korunu, kterou vypíná úplně do nebes a ke slunci, v slunci vstříc. Takže právě pro mě možná jakoby to zní jakoby temně, že často mluvím o té temnotě a její kultivaci, ale prostě mně přijde, že v tom je ta největší síla, jo? Nebo že i to je důležitý, nejenom pořád vypichovat to nádherný. Takže to jenom chci tak jakoby, a jen tak jako mi taková myšlenka napadla k tomu. A ještě jeden ten příklad, co týče těch archetypů a tance, tak před pár lety jsem tady u vesnice je hrad, jako s Tomaty pod Malešovkou, tak tam jsem tančila tanec bohyně smrti, to bylo v rámci takové bitvy středověký a bylo to jako trumfující bohyně smrti, která odvádí ty padlý bojovníky do ala Valhaly a tak. A Veru, řeknu ti, jako to je hodně temný, jako na jednu stranu. Já jsem se na tu energii tady tý fakt řádící, trumfující bohyně smrti naladila a stvárnila jsem jí. V tu chvíli jsem se jí jakoby stala a v tom byla tak neskutečná síla taky. Ta síla. A jakoby je to sice síla destrukce, jakoby, jo, přitom není, protože ona odvádí opravdu ty duše do nebes a tak, ale taky jsem procítila tady tu svoji vlastní sílu, tu destruktivní, ta, která chce ničit, ta, která má radost, když může ničit, jo. A to máme všichni v sobě. A to je právě důležité si uvědomit, jo. A my ženy, když si představíš, jako z nás se můžou stát úplný dračice, úplně prostě takový ty burácející bohyně Nemezis, prostě jako ty bohyně pomsty. Máme to v sobě taky, to je taky jeden z archetypů. A právě, že když si to odžiju takhle, že to vyřádím jako v tom tanci, kde to je kultivovaný, kde to je stylizovaný, Veru, jo, tam jde o tu stylizaci, tak tam potom se to nádherně skultivuje a jakoby už to nebude potřeba, aby se to ze mě dralo, když se naštvu, nebo když prostě to bude nevhodný. Nebo víš co, známe to, že když my s tím nic neděláme, s něčím špatným, tak se to v nás nastřádává a pak to najednou exploduje. Já to znám taky a to si to hlídám, jo. Já tu sebereflexi mám podle mě dost vysokou. Pořád vnímám, co cítím a tak, ale i mně se stane, že prostě se to nastřádá a najednou to exploduje. Takže podle mě je zásadní tohleto pořád jakoby pořád tak nějak jakoby vstřebávat a pořád odžívat, když to jde kultivovaně. Nenechat to vybouchnout, prostě stává se to nám všem, že to je jasný. A zase tam potom je zásadní, to je, na to jsem taky v uvozovkách expert, to taky se učím, odpustit si to. To říkám nám všem, protože myslím, že zase jo, hodně vědomých lidí, hlavně žen, citlivých, my jsme prostě byli zadupávaný do země, prostě a ještě v tady tom světě, která je založená na té síle a nedat najevo citlivost a tak, tak my si pak jako nevěříme a vyčítáme si, protože máme v sobě ty programy, jak jsme nejhorší prostě a tak. Takže to se taky fakt učím. A to je zase, jak jsme si už říkali předtím, přijmout se sama sebe se vším, co prostě je na mě negativní, nedobrý. Jo? Jsem na té cestě jako my všichni, ale dělám pokroky, cítím to, vím to a mám zároveň ještě kus cesty před sebou. No, mě to velice baví, toho sebeobjevování a tahle práce na sobě. No dobře, a chtěla bys ještě něco důležitého říct tady teďka ještě k té aktuální situaci, co třeba ještě nezaznělo a je důležité? Jo, já tady mrknu, já tady mám ještě různé poznámky. Ještě jsem neřekla to asi, mám pocit, že když obecně popíšu stávající situaci, tak já to vnímám, jako kdyby, já tomu budu říkat pyramida zla. Což znamená to, jak je to tady uspořádané tady na zemi, jo, ty vládní struktury, globalistické temné elity a tak. Jo, takže oni to řídí z vrchu a tam je nějaká pravděpodobně temná bytost nebo bytosti, které to všechno řídí. Dobrý, nebudu se vůbec tím zabývat, ani o tom nějak extra moc nevím a tak. Já něco o tom vím, ale teďka to nemá cenu tady říkat. Ale zásadní je, že ono se to bortí se to víc a víc ze zhora, což je geniální, ale chce to ten čas, jak jsme říkali. Ale zároveň, co jsem asi ještě pořádně nezdůraznila, je to, že my lidi, my, kdož jsme právě tady dole, v uvozovkách dole v rámci tady té struktury, ale na nás to stojí, nás jsou miliardy, jich jsou možná tisíce, oni mají teda ty svý armády přisluhovačů, ale nás jsou pořád prostě absolutní převaha, nás normálních lidí, si musíme uvědomit. Tak je důležitý
aby když to bortí ze zhora, tak aby my jsme tomu šli co nejvíc právě naproti, řekněme. A to je, jak to, jak jsme říkali už předtím, tím, že se budeme prosvětlovat, objevovat sami sebe a tak dále. Jo, ne, že budeme dávat furt pozornost vně, to je teďka malinko jiný téma, jakože hrozně moc lidí, i kteří na sobě pracují, mají pořád tendenci, si všímám, dávat pozornost někam jinam, řešit druhý lidi a jak to mají oni a tak a srovnávat se s nima a říkat, tak tady ty to mají blbě a tohle to, jo, anebo prostě furt dávat pozornost vně sebe, místo toho, aby jo, to je trošku jiná pozornost teďka, než jsme říkali předtím. Předtím to bylo, aby jsme jakoby se vystředovali nebo tak, ale teďka to je ta pozornost, ta v uvozovkách kritická nebo jako sebereflektivní. Pořád vnímat, co já dělám, jak já to mám, jak já to chci, ale i kde já dělám chyby a tak dále, jo. Takže to jenom tak jakoby se vracím, jakoby tak jak ještě to vlastně doplňuju, to předtím s tou pozorností. Takže tam je důležitý, aby my ze spoda jsme něco konali, činili, aby jsme my dělali něco, co pomůže tady tomu celému procesu to zborcení toho starého špatného systému nebo matrixu. Takže jedna věc je ta pozornost, dávat to sobě a poznávat sám sebe a tak, jo. Ale druhá věc je podle mě důležitá, být i aktivní a jako opravdu konat, činit, jo, ve hmotě, teď a tady. Jo, nejenom to, abych já se měla skvěle a tak a moje nejvyšší dobro a nejvyšší dobro nás všech, jako by to příjemný. Ale opravdu říct temnotě ne. Prostě říct tady ne už, jo. A opravdu jako být fakt ten bojovník a bojovnice a vymezit se. A teďka u každého to může být jiný, jo. Někdo prostě půjde na demonstraci, někdo bude podepisovat petice, někomu to přijde jako blbost, mně to nepřijde blbost, protože to je gesto, jo. Podle mě jakýkoliv gesto vzdoru a tomu, že já jsem nespokojená s váma a vůbec jakoby, s váma nesouhlasím a tady to už ne, tak je podle mě fakt důležitý. Je důležitý, aby prostě hodně lidí, co nejvíc lidí, které ty gesta dělali. A jak říkám, to nemusí být žádný demonstrace, to může být cokoliv, cokoliv ten člověk cítí. Tam je důležitý si vnitřně nacítit, co já můžu teď a tady dělat, abych já mohla změnit i to okolí a dělat to. Může to být malý gesta, může to být malý činy. To, že budu říkat lidem, jak to je, samozřejmě nebudu to nikomu rvát, ale prostě kde ucítím, kde to jde, tak to říkat, šířit to, prostě tu osvětu na Facebooku, v normálním životě, nebo úplně cokoliv, jo, nebo udělat nějaký malý gesto, že strhnu nějaký, já nevím, z obchodu, nebo já nevím, to už jako nechci nikomu jako navádat, jo, ale to mě tak napadlo, jo, nějakou samolepku furt s tou rouškou, jo, nebo úplně cokoliv, jo, nebo že zakročím, když se bude dít něco někde, co uvidím, že je nespravedlivý. Prostě cokoliv, no. Takže to je podle mě taky důležité, aby jsme fakt neusnuli na vavřínek, jo. Že budovat to svoji bublinu a být šťastný sám za sebe je skvělý, ale zároveň si myslím, že pořád je důležitý dělat i to, abych já co nejvíc ovlivnila i tu celkovou realitu i svými činy. Já vím, že se říká, a je to asi pravda, je to tak asi, že když se pročistím já, tak už potom jakoby nemusím dělat nic víc, ale stejně tam pořád cítím, že mám pocit, že ty činy v reálu ještě jiný bych jako měla dělat. To vymezování se, takový to bojovnický prostě. Vím, zase někdo může namítnout, že boj je vždycky špatně, ale já si myslím, že když je to jakoby boj v rámci toho vymezování, jo, protože víš co, jako nechat se zmasakrovat třeba jako tibetský mniši, který jakoby meditovali a to z vyššího pohledu to je v pořádku, z vyššího pohledu je všechno v pořádku, ale jakoby takhle v reálu mě to nepřijde dobrý se nechat zmasakrovat, já mám prostě svoje úplně svrchované právo a zodpovědnost za sebe, za svůj život, za svý blízký, jo. Ty chlapi bojovníci by tady měli být, aby nás, ženy, svý děti, rodiny ochraňovali, jo. Takže je takový, jako by vím, jo, někdo tady už možná může nesouhlasit, ale já cítím, že jsem vevnitř prostě bojovnice a právě pořád si to potřebuji ale vybalancovávat. Bojovnice, která potřebuje zabojovat, ale potom se stáhnout k sobě, do sebe a mít ten svůj klid a stáhnout se z toho vnějšího dění, protože já jsem hodně citlivá. Já nemám tu hroší kůži jako hodně třeba mužů. Jo? Muži to mají, zase jsou i citliví muži, kteří to tak nemají, ale principiálně muži, chlapi mají to brnění.
o hodně víc, mají trošku často přivřenější to srdce, sníženou tu senzitivitu. Samozřejmě, že po těch tisících letech, kdy museli pořád se někde zabíjet a tak, tak to takhle mají prostě zatím, ale my všichni tady pracujeme a přejeme si to, aby ty chlapi se už krásně, že jo, to srdce, aby se jim otevíralo a tak. My s partnerem na tom taky samozřejmě pracujeme, jo, a takhle prostě ty známý mý kamarádi to srdce mají víc a víc otevřený, je to nádherný, jo. Mně to přijde ještě takový jako překrásný, ten pravý muž, ten pravý bojovník je právě ten duchovní bojovník, který má otevřený srdce a je citlivý, ale zároveň prostě zabojuje, když je potřeba, ochrání svoji zem, svoji rodinu, když je potřeba, no. Takže to je podle mě potřeba teďka, jakoby nějak tady ta fáze, aby tady ty chlapy, nebo tady ty lidi, i ženy, bojovnice, i zabojovali a ukázali sílu fakt toho lidu, nás, lidstva. Že máme tu sílu a nedáme se prostě, no. No, já na šesti kolem sebe mám tedy spoustu takových lidí, kteří právě jsou v tom archetypu toho pokojného bojovníka, jo, že prostě jako dělají třeba nějaké akční kroky ve hmotě, ale udržují si ten svůj vnitřní klid. Jo, to je prostě jako od každého něco. To, co povídáš, mi dává hodně smysl, protože právě jako tak máme kolem sebe různé lidi, že jo, takže můžeme to pozorovat. Ale právě ten mod toho pokojného bojovníka, to se mi líbí. Protože já třeba osobně jsem taková možná někdy jako moc jako neže apatická, to ne, ale prostě jakože hodně vidím věci právě z toho božského pohledu nebo z pohledu právě, že toho univerza a říkám si, no tak to je taky v pořádku, takhle se božství projevuje. Ale není to v pořádku, jak jsi říkala přesně teď s těma mě. Tak to, jako, to je pro mě docela velký aha moment a uvědomění, takže děkuji ti za to a myslím si, že i diváku se to třeba i dotkne nějak. No uvidíme, no. Uvidíme, ale hezký pohled, zajímavý pohled. Víš co, já to říkám, já to nikomu nenutím a hlavně každý to má jinak, protože víš co, my ženy jsme podle mě spíš takový, já to rozděluju pro sebe tak nějak pracovně, jakože kněžky a bojovníci, jo? Že ty bojovníci to jsou typy lidí spíš muži, ale můžou to být fakt i ženy, lvice a tak. Já jsem tak nějak možná něco mezi, ale spíš jakoby se vnímám spíš jako ta kněžka, ale těžko říct, jo. A ty bojovníci právě mají fakt chránit ve hmotě, prostě jít do toho a to. A ty kněžky udržují právě to vyšší vědomí, to světlo, ten klid a tak, ale musí být chráněný, jinak budou zmasakrovaný, víš co, no. A my každý můžeme oscilovat mezi tady těma dvouma extrémama, nebo je právě krásně jako kloubit sám v sobě, jak to kdo vnímáme, každou vteřinu se to může měnit, víme, jo, prostě ne každou vteřinu, ale může se to prostě měnit v jednom každém z nás, jakoby v průběhu času. Takže to je taková jenom jako tak zamyšlení a pořád veru jsme u toho, že každý to má jinak a tady ty naše povídání, tady to moje s tebou a všechny další povídání mají podle mě lidi víc hlavně k tomu, aby si to sám každý dokázal naciťovat. To jsou jenom takové inspirace, takové doporučení, ale potom je to na jednom každém z nás, aby jsme fakt znali sami sebe a cítili, co chceme a potřebujeme, cítili, co tady máme dělat na světě. Jo, to možná bych ještě řekla, že právě když takhle budeme kultivovat tu temnotu a propouštět ji a budeme si brát zpátky tu svoji sílu a prosvětlovat se a ta temnota na nás bude moc míň a míň a my naopak ji budeme víc a víc úplně jakoby zastrašovat nebo ona se nás bude bát tím, když budeme svítit, tak zároveň my tím budeme nacházet víc a víc sami sebe. Jenže jak chceme najít sami sebe bez toho, aniž bychom se pořádně nepodívali, kdo vlastně jsme se vším tím negativním a nedobrým. Když předtím budeme zavírat oči, tak smůla prostě. A naopak, když to tam procídíme a pročistíme, tak nejenom, že se odlehčíme a tak dále, jak jsme říkali, temnota na nás nebude moc, ale my budeme ve vlastní síle. My budeme vědět, kdo jsme. My budeme mít tu větší radost, budeme vědět, co dělat, aby jsme byli šťastní na světě. A o to tady jde. Já tady mluvím sice o temnotě, ale zásadně je to světlo a to, aby jsme my byli šťastní. Ale šťastný plně, ne takový to pozlátko na povrchu, ale z hloubi duše, aby náš život měl šťávu a žili jsme to naplno prostě. O to tady jde. O to usilovat, o to štěstí, protože tady není na světě jenom ta dřina a lopota. Vůbec ne. My jsme tady. Sice někdo říká, že tady jsme na prázdninách, s čímž souhlasím, ale zároveň jsme, zároveň se tady máme užívat, máme tady být šťastný, tvořit štěstí, radost, krásu a sdílet to s lidmi a podporovat je. Takže to já cítím, proto jsem tady a proto to prostě takhle chci dělat a dělám a vidím v tom absolutní smysl.
Děláš to naprosto, naprosto krásně a správně, teda aspoň z mého úhlu pohledu. A Děkuji. já jsem si uvědomila teď díky tobě jednu úžasnou věc, že já, když jsem na sobě začínala tak před 10 lety pracovat, když jsem začínala chodit na všechny ty hlubinné terapie, odbloky a tak dále, a to jsem opravdu chodila třeba každý týden prostě na ty terapie, tak já jsem vlastně tenkrát jako měla všechno, co se týkalo hmoty. A bylo to jako super, jsem za to vděčná, jako že jsem si tím prošla. Ale pak, když člověk má všechno ve hmotě a zjistí, že není šťastný, tak pak přesně. Právě se probudíš se a začneš na sobě pracovat. A já jsem chtěla říct to, že vlastně potom, když jsem na sobě teda tak intenzivně pracovala na těch terapiích, tak se potom jako děly takové jakoby kvantové skoky, že já jsem najednou začala poznávat, že čím víc právě se zpracovávám ty různá témata, tak tím víc já jsem šťastnější. A já jsem normálně úplně jako na tom svým jako čištění a odblokovávání, nechci říct, jako, že bych se stala závislá, to ne, ale prostě jakmile člověk pozná, jaký to je, když se právě zbavuješ těch jako, já říkám bloku, jo, ale ty třeba z tvého úhlu pohledu třeba přijímání té temnoty, tak vlastně najednou už jakoby nechceš se vrátit zpátky do nějaké jako nevědomosti. Už chceš prostě jako žít s tím světlem, chceš jako víc a víc zářit a chceš víc jakoby prostě si vytvářet v sobě ten prostor pro tu krásu. A takhle já si jdu 10 let a musím ti říct, že prostě jako mě to baví. Mě baví prostě na sobě pracovat, poušet ty bloky, přijímat temnotu, prostě cokoliv, protože to je sakra a kurně tak dobrá, taková zábava a je to prostě, jako není to nic těžkého, to není jako práce na sobě, že prostě musíme tady makat, ale opravdu jako potom ten benefit, když si takhle něco třeba vyčistíme nebo pustíme. Já třeba pracuji hodně přes techniku SCPR, což je čištění kyvadlem od Ondry Bruže. A to je tak intenzivní, hustá technika, že opravdu tam člověk dělá kvantové skoky. Tam prostě jako si čistíš tak hluboké věci. A je to teda jakoby ve spolupráci s božstvím. Nedělám to jako já, jako člověk prostě, ale je to spolutvoření s božstvím. A tam normálně potom jako po té terapii úplně člověk fyzicky cítí, jak se ti uleví fyzicky, mentálně prostě jako a rosteš, velice úplně jako rozšiřuje se ti vědomí. Úžasný, takže jako práce na sobě, no tak záleží, jak to každý bere, ale já třeba to beru, takže pro mě je to jako wow, jako prostě spousta energie navíc, osvobozující. To je nádherný, Veru, to zní úplně fakt božsky, fakt nádherně. A jako musím říct, že tohle to je ono, to je úplně ono, to je přesně ta šťáva, ta radost a tak. Ale zároveň a ta práce na sobě i opravdu to se tam propátrávat, víš co, skrze třeba i vztahy a interakci s dalšíma lidma a tak, nebo v nějakých situacích, nebo sebepřekonání a tak, tak se tam propátrávat i ty věci, které opravdu tam se u toho člověk teda zapotí, musím říct, jo. Tam jako, tam potom opravdu to jako je, to už je potom šílenost. Ale tohle to, jak to popisuješ ty, tak obecně principiálně to přesně takhle taky vnímám. Ale sem tam je to prostě, když jdeš do té největší hloubky, tam úplně zašťouráš, tak tam je to potom, jako jsem tam náročný. A taky to k tomu patří. A potom ta úleva a potom ta síla a radost, tak to prostě za to stojí absolutně, jak to říkáš prostě. Člověk to pak cítí, že prostě jakoby musí, protože chce, protože je mu líp prostě na světě, no. Když zná ano, sám sebe. No, že potom právě jako cítíš ten pocit štěstí a té radosti, protože tím jako to bylo možná trošku jako zablokovaný. A jak říkáš, jako, že někdy je to fakt jako hustý, tak já třeba, když jsem chodila na ty první odbloky přes tu aplikovanou kineziologii, tak jako to já jsem tam tomu terapeutovi omdlívala při každém sezení. Mně bylo tak zlé prostě to, co jsme tahali z toho podvědomí. Takže ono jakoby je samozřejmě trošku rozdíl, když třeba chodíš někam na terapie a děláte tam hluboký odbloky, nebo když doma si tady člověk říká, no tak co mi ta moje maminka zrcadlí, jo, že... jako je to samozřejmě individuální, ale jako já třeba hodně pracuji jako s hravostí a prostě s takovou tou tvořivou hravou energií. A myslím si, že prostě jako pojďme to brát jako hru, jako není to nic jako těžkého, složitého, ale jako ta hravost si myslím, že je taky důležitá v tom osobním rozvoji. Veru, úplně. Na to se hodně často zapomíná a z tebe to úplně čiší a já to úplně cítím a je mi v tvý energii fakt hodně dobře, protože přesně ta lehkost, radost, hravost, přátelskost, to úplně, ty jsi taková a úplně to prostě pomáhá druhým lidem, je to nádherný. Fakt krásný, no, takže o tom to je přesně, na to nezapomínejme, na tu lehkost, radost, smát se, tančit, hrát si,
Ve mně to vnitřní dítě je hodně aktivní taky, takže fakt vím, že to je důležitý. Opečovávat to vnitřní dítě. Jo, prostě fakt si hrát jakkoliv, jo, cokoliv si pod tím člověk představí. Kreslit příšerky různý z dětství, což teďka třeba dělám, jo, nebo nějaký hračky, figurky si kupovat. Úplně cokoliv člověk cítí, třeba to chtěl celý život, tak opečovávat to vnitřní dítě a hrát si a radovat se, no. Krása. A já jsem se tady dívala do svých poznámek a myslím, že už bylo řečeno asi všechno, co jsem s tebou dneska chtěla probrat. Takže já možná ještě z těch poznámek, co ty jsi mi psala do zprávy, tak ještě jsem si vzpomněla, že ty jsi mi tam psala, že je důležité zaměřit se na bdělost a na vědomý život. Protože to je třeba taky jedna z věcí, které já se učím, jo, všichni se to učíme, že jo, být jako v té bdělosti a tvořit s tím záměrem. Protože já jsem zjistila, že je prostě úžasné jako cokoliv dělat, cokoliv já dělám v té přítomnosti, tak učit se do toho dávat třeba jako ten záměr, anebo to dělat právě v tom bdělém přítomném stavu. To se možná, možná to blbě popisuju, ale jako každý to známe, že prostě něco třeba tvoříme, nebo i vaříme, jo, já třeba jdem hodně u toho vaření a dávám si do toho různý právě hravě ty záměry a tak, tak co ty a bdělý život? Řekni nám k tomu ještě něco, jak třeba takhle se rozvíjíš. Jo, skvělý. Taky takhle snažím se právě, nebo je to mým záměrem dělat všechno jako vědomně. Samozřejmě jako ne vždycky se to jako zadaří. A já jsem to myslela tak, že je pořád důležitý být bdělej, co se týče toho, co říkám, co cítím, co myslím, jako bdít sám nad sebou, co říkám, jo, to jsem říkala, jo, a jak se chovám, jako vnímat sám sebe. Já jsem to myslela ve smyslu, což samozřejmě to, co jsi řekla, ty absolutně, s tím úplně souhlasím, a já jsem myslela ve smyslu fakt sebereflexe. Sebereflexe, vnímat sám sebe průběžně, jo, nejlépe pořád, což jako... To je jako zase pro mistry, ale prostě se tomu přibližovat. Pořád si být vědomý toho, co člověk fakt jako cítí, jak reaguje na někoho, na něco. Když prostě cítí, že někoho kritizuje, nebo žárlí, závidí, je naštvaný, jo, nebo úplně cokoliv, nebo se připadá právě trapně, jo, prostě cokoliv. To všechno krásně rozklíčovávat, všímat si toho. A říkat si, aha, aha, tak tohle to, tady to ve mně způsobuje. A co to tam je? A jít fakt jakoby úplně po tom kořínku níž a níž, jako kam to tam vede ve mně, v čem si tam nevěřím, na co mi to tam hraje. Já vím, že to možná pořád zní jakoby takový frázičky, ale opravdu, když to člověk praktikuje co nejvíc a co nejpoctivěji, fakt jde do obřích hloubek, těch největších hloubek sebe sama, tak je to absolutně podle mě jako efektivní a jako smysluplný, prostě jedno z nejlepších věcí, co můžeme dělat vlastně pořád a měli bychom podle mě dělat jako průběžně, co nejvíc. To je ten klíč právě k tomu sebepoznání. A ta upřímnost, to už jsem asi říkala, absolutní upřímnost sám k sobě. Všechno si jakoby přiznat. A potom potažmo samozřejmě být co nejvíc upřímná i jako ke svým nejbližším a obecně, že jo, jakoby. Být autentický a upřímný, ale začíná to u nás. Prostě opravdu si přiznat úplně jakýkoliv, by to bylo 1% ze 100 něčeho negativního, tak si toho všimnout a něco s tím udělat. Někdy stačí si toho jenom všimnout, zaznamenat si to a říct si dobrý, tak příště to zkusím udělat líp, jo. Někdy to musí člověk dělat takhle 100krát, jo? Cokoliv, prostě jsem pořád na té cestě, ale všímat si tady toho, tak to se myslela tou absolutní bdělostí, jakoby, no. No, já bych k tomuhle měla jenom zase takový praktický příběh, nebo z mého života. Já totiž se teďka učím, jako dělat rovnou ty korekce v přítomnosti. Protože já jsem zjistila, že moje mysl kolikrát jako je velice kritická. A že jakože to tak jako, nechci říct, že, jako, že to odmítám. Ano, samozřejmě můžu hledat příčiny, kde to vzniklo. Ale já jsem tvůrce a já prostě v té přítomnosti chci už jako mít lepší pocity. Jo, rozumíš mi. Takže například teď jsme měli tady takovou situaci, že nám před barákem rozkopali celý chodník, protože tady opravují internet. No a já jsem ráno vyšla ven venčit psy. Teď prostě venku nádherně slunce a teď já jsem viděla ten zablokovaný vchod. A teď ta moje mysl už začala. Pane bože, to si tady se dělají prdel, tady nám rozkopou celý chodník. No a teď už začala tak kritický myslet, jo. A teď já už jsem to věděla, jo, už jsem to pozorovala, jak se to rozjíždí. A říkám, ne, a stop.
Já se budu zaměřovat na vděčnost, takže já jsem se to začala přetáčet a říkám, tak jsem vděčná, že můžu chodit, jsem zdravá, jdu ven, svítí slunce, mám dva úžasný psy. A teď jsem normálně se začala vědomě tohle tvořit a procitovat tu vděčnost. A normálně to byl tak super den prostě. Jako, že tohle chci říct jako inspiraci. Že jako pojďme se, jakoby se podívat v té bdělosti na to, jako co mi tam v té hlavě jako běží. Jo, třeba teďka začal nádherně padat sníh, jako to si nedovedete představit, jako jo, co tady padá úplně chumelenice, jo. A taky by si někdo mohl říct, jo, no to zase budu mít zasypaný celý auto prostě. Jo, já si můžu říct, no tak super, teď máme radost, můžu jít vyfotit zasněžený sněženky, nebo něco. Jo, nádherně to říká, přesně beru. My tady tak to všechno... Tak jako příklad, jakože prostě, že můžeme dělat tu korekci jako v té přítomnosti a my se nemusíme furt jako... Nebo já jsem třeba dělala tu sebereflexi dřív tak, že jsem si hodně psala deník a dělala jsem to třeba večer. Ale pak jsem zjistila, že mi během toho dne jako, uniká prostě spousta věcí, takže se to snažím dělat v té přítomnosti, jakože uvědomovat si a případně to rovnou jako přetočit. To je skvělý. My tady to všechno jakoby sice víme, jenže jak ty to říkáš, že to takhle si říkáme, tak to úplně ožívá, tak si to ještě víc jakoby zase usazujeme vevnitř, nebo to v nás ožívá prostě opravdu. Protože víš co, já jsem třeba jako v filozofkách mistr na to, že všechno jakoby vím, ale potom ta praxe je horší. Takže přesně, když takhle říkáš, když tomu dáme tu svoji energii, tak to nádherně znova posiluje v nás právě. Takže krása. A s tím deníkem já si píšu deník už od nějakých 7 let normálně, až do teď. Úplně jsem napsala snad 10 000 stránek už, jo, prostě. A já to beru prostě jako fakt takovou sebereflexi. Já to prostě potřebuju a pak si to třeba zpětně pročítám, nebo si i nahrávám audio deník. Tak jsem si poslouchala třeba před 5 lety, tyjo, a to je úplně geniální, veru. Geniální, co slyšíš, co bylo dobrý, co bylo lepší, co bylo stejný, kde furt je stejný třeba problém nějaký, nebo trošku, jak se to pohnulo, prostě, tyjo, jakoby to v tom sebepoznání je prostě fakt nádherný. Já to jenom říkám jako za sebe, že mě se tady to taky osvědčuje, ale vím, že to je možná trošku takový, že to máme jinak, no, to mě tak napadlo. No, no a s tím psaním i souvisí tedy to tvoje dílo Pegasové. Mě by zajímalo, nebo spíš mi tak přichází od božství, že se tě mám ještě zeptat na ty Pegasy. Co to vlastně znamená, nebo jako jak to k tobě přišlo? Ke mně to přišlo už jako v dětství, kdy jsem v 10 letech normálně začala psát už rukou do takového sešitu. Tady ten příběh je to taková fantazie o Pegasích, což jsou okřídlený koně, kde já figuruji taky jako jedna z hlavních hrdinek. Jo? Je to napsané jako v té první osobě, jo? Že my Pegasové něco děláme. A Pegasové se dostanou ze své říše dobra do říše zla právě, říše babizny. A tam právě jako zažívají různý dobrodružství a setkávají se s různýma právě zlejma bytostma, nějakým zase třeba pomáhají. A je tam právě ten kontrast toho dobra a zla s akcentací na to, že to dobro vždycky nakonec zvítězí, ale musí si projít prostě fakt nějakou, jako jsem tam dost jako náročnou trnitou cestu. A je to právě jakoby takový absolutní sebevyjádření z té fakt nejhlubší dětské duše. Když jsem to začala psát, pak jsem to odložila a právě teď, až jsem to prostě po 250 let dotáhla, doilustrovala, já jsem to i ilustrovala právě, jo, takže tam asi 50 ilustrací, nebo spíš ještě víc, ale já jsem ne všechny do té knížky dávala, protože by se člověk nedoplatila, já jsem to nechávala jako na vlastní náklady vydat. Takže je to prostě takový úplně taková jako moje až zpověď nebo toho dítěte ve mně a je tam v tom vidět jako na jaký všechny světy jsem byla jako dítě a pořád jsem napojená, veru. A to je nádherný, protože já tady ty všechny bytosti, já to cítím, jako kdybych byla otevřeným takovým jakoby, nechci říkat to slovo kanál, ale tam jako nic moc lepšího jiného není, jo, nějaký prostředník, který stahuje ty světy a bytosti a já je kreslím a píšu o nich. Mám pocit, že je vymýšlím já, ale podle mě nevymýšlím. Podle mě skrze nějaké to napojení fakt se demonstrují, manifestují tady u nás ve 3D realitě tady na zemi. A tady ty bytosti mě provázejí, a i když jsou třeba nějaký jsou jako zláci a tak, ale stejně já se musím smát, protože oni hrajou tu roli těch zlejch. Ale je to všechno tak vyvážený, je to všechno tak, jak to má být. A to mě pomáhá pochopit i tady ten svět. Jo, že i ty zláci mají jako tu svoji roli a tak, ale to neznamená, že jim necháme to procházet, to vůbec ne právě, že. Ale z toho vyššího pohledu, protože já jsem jakoby ten tvůrce, nebo v reálu jsem tvůrce, ale stejně to mnou proudí, ale jakoby říkejme, jsem ten tvůrce, takže já jsem přiškla
tu zlou roli nějaký ty bytosti, tak ona nemůže být hodná, když jakoby já jakožto tvůrce si mi řekla, že musí být zlá. Takže já se na ní nemůžu zlobit. Já jsem vděčná, že ona je taková, jak já jsem jí jakoby přeřkla. Víš co? A takhle to podle mě funguje i tady, prostě s náma lidma a bytostma. Takže to je taková fakt dětská fantazie, ale jak říkám, i pro děti, i pro dospělí. A fakt jsem se v tom úplně vyřádila a je to podle mě fakt takový šťavnatý, je tam úplně to dobrodružný, ale tam je přesah a prostě fakt to dobro a zlo a je to podle mě nádherný, no. Wow, to zní dobře. Takže příští vysílání můžeme udělat třeba i o těchhle bytostech, kdyby si to třeba s námi chtěla sdílet. Určitě, určitě. Jestli se to bude dát nějak jakoby víc takhle ještě uchopit, to si promyslím tak moc ráda, jo, protože to je jakoby moje součástí. Protože já tady ty bytosti vnímám právě, že krásně veru. Jo? Že oni, i když jsou třeba temný nebo jakoby ošklivý, tak já v nich vidím tu krásu. A to je podle mě taky právě hrozně důležitý, aby te, pořád to téma té kultivace té temnoty, nebo ta krásná nebo dobrá stránka té temnoty. Když je to použitý tak, jak má, tak je to pravý, tak to tako zapadne. No, je to takový, já sama se v tom ještě pořád jako zorientovávám, ale víc a víc se to vykrystalizovává ve mně, tady ty témata, to dobro, zlo, temnota a tak dále. No tak to je paráda, tak to se moc těšíme na další sdílení. No a ještě nám Kateřino řekni, co plánuješ do budoucna? Teďka plánuju právě besedu o Pegasích, v Rychnově nad Kněžnou to bude, 22.3., tak kdybyste chtěli dorazit, tak doražte do Rychnova nad Kněžnou. Tam budu povídat o Pegascích právě, o tom, jak to vznikalo, jak to ta vnitřní Káťa malá, jak to psala, ty Pegase, ilustrovala je a tak, a jak to jsou živoucí bytosti vlastně. Takže to je jedna velká věc. A potom pokračovat právě v psaní Pegasu 2, to už teďka na to jako, protože ono to je první díl, jo, to bude minimálně ještě druhý díl, takže psát tady ty Pegásky další, potom další různý povídky, takový jako ala magický realismus, ale ono to je spíš jakoby to, co jsem já třeba zažívala v reálu, moje konfrontace s různýma bytůstkama a bytostma světla, lásky a dobra, anebo i právě třeba přírodníma bytostma v lese, jo. Tak o tom chci taky psát a zase kreslit další bytosti a další obrazy a dělat třeba takhle právě další inspirativní videa a prostě a cestovat a být se svým partnerem a děláme taky v radosti užívat si to a děláme takový různý rituály přírodní. Jo, jakoby na uctění matky země a těch živlových a přírodních bytostí. Děláme je i sami, i s různýma lidma. Propojení právě matky země a nebes a těch světelných světů. Takže tady to všechno plánuju a těším se na to. A dá se na tyhle rituály nějak přidat? Je to i pro veřejnost? Jo, dá se přidat. Spíš, když mě třeba někdo napíše soukromou zprávu, zatím to jako nějak extra v vozovkách nevyvěšujeme nikde třeba na Facebooku, ale jako už jako, tak plánuju jsem tam jako už, že bych to třeba i veřejně jako řekla. A jako je to někdy tam bývá i desítky lidí, jakoby takhle, jakoby známých, takže jako není to jako nějaký jako pro jako uzavřenou nějakou společnost nebo tak, no. A priori, no. Tak jo, super, paráda, tak já se možná někdy přidám, pardon, mě tady teďka štíká pejsek, taky chtěl něco říct. Veru, to by bylo skvělý, určitě budem moc rádi, když se přidáš, nebo když se přidáte s partnerem, fakt jako, to jsi úplně přesně ten typ člověka, jako který ho tam moc rádi budeme mít a který to tam bude úplně prozařovat, takže určitě. Tak super, tak my ti moc děkujeme a můžeš se rozloučit s diváky. Tak jo, takže mějte se všichni krásně, Veru, ty se měj taky krásně a ať se vám všem a nám všem moc daří a jsme co nejvíc šťastní na světě a tvoříme, sdílíme a cítíme fakt takový to naplnění, jako sebenaplnění vnitrech našich. Tak jo, ahoj. Tak jo, moc krát ti děkujeme, ať se ti daří, tak zase někdy příště. A děkujeme také všem divákům za pozornost, snad se vám video líbilo a nechť nás doprovází síla vědomého tvůrce. Mějte se krásně.